Ahoj holky, dneska bychom vám rádi ukázali, jak se s takovým malým 5měsíčním chlapečkem, jak můžete posílit zádové svaly a břišní svaly. Tak. U tak malého miminka už dochází k tomu, že z pěstičky uvolňuje prstíky a je schopno držet jakoukoliv hračku. Proto je důležité, aby maminka dávala miminkám hračky, které mají různý tvar a které jsou buď to měkké nebo tvrdé. A taky takové malé miminko už vnímá to, že hračku chytí a taky pustí. S malým Michalkem si nejdříve procvičíme bříško, to znamená, dejte miminko pěkně na podložku, vemte jeho oblíbenou hračku a snažte se ho donutit, aby se koukal pěkně na nohy. To znamená, tím posiluje břišní svaly. Ono se může i stát, že zvedne hlavu a bude koukat na svoje nožičky nebo na oblíbenou hračku. Dobré je při takovém cvičení třeba dát miminko na postýlku a ta maminka se vlastně může za tu postýlku schovat nebo volat na miminko nebo s tou hračkou manipulovat pěkně až dolů. Další cvičení, které můžete udělat, je to, že vezmete miminko za ručičky, miminko zvedne bradu k tělu, přitáhne ruce a pomaličku ho zvedáte. Tak. Dávejte pozor, ať vám neupadne. Šup. Pomaličku položte dolů. Nenechávejte ho v sedu moc dlouho. Tak, další cvičení, které můžeme dělat, je to, že miminko překulíme na bříško. Tak. Tady u tohohle z toho cvičení si dejte hračky pěkně před miminko. On už zvládá vlastně i to, že se udrží jenom na jedné ruce a jak vidíte, tak občas i ruce zvedne za sebe. Říká se tomu letadlo a tím si procvičuje vlastně zádové svaly. Tak v téhle poloze si miminko může pohrát s různýma hračkama a taky se vzpírat. Posiluje tím ruce, aby se dostal na 4. Taky může dojít k tomu, že občas miminko zasune nohu pod sebe a tím pádem zase trénuje na to, že se dostane na kolínka. Takže zase mu vůbec nepomáhejte, nechte tomu volný průběh s tím, že časem tohle miminko zvládne úplně samo. Další cvičení, které s takovýmhle malým broučkem můžeme dělat, je to, že budeme rozvíjet jeho rotaci, to znamená překulování z jednoho boku na druhý. Můžete si pomoct tím, že nějakou oblíbenou hračku dáte před miminko a pomaličku budete otáčet do boku. A díťátko samo se bude překulovat z jedné strany na druhou. Budu se snažit, aby se nám malý Miša překulil. Tak, šup. Super. Michalku. Halo, halo. No, ty jsi herec. Tak, super. U takového cvičení je důležité, abyste cvičili jak pravou, tak i levou stranu. Na to nesmíte zapomínat. Jinak přetížíte jenom jednu stranu a miminko se vám bude otáčet jenom do jedné. Takové cvičení provádějte maximálně 3krát denně po 5 minutách s tím, že miminko by mělo být v dobré náladě a hlavně nemoc najezené. Pokud se vám něco nepovede, nevadí. Ráda vám jakékoliv otázky zodpovím, takže dole máte maila a můžete psát.